Karol Divín. Karol Divín se narodil 22. února 1936 a jak oslavil svoje 80. K největším úspěchům Karola Divína patří stříbrná medaile z olympijských her, 2 stříbra z mistrovství světa, dvojnásobný titul mistra Evropy a také 11 titulů mistra republiky v řadě, což je rekord, který zřejmě nebude již nikdy překonán. V roce 1964 ukončil kariéru aktivního sportovce a stal se uznávaným trenérem, který zanechal výraznou stopu i v Brně, kde žije již přes 50 let. A pořád se cítím spíš Čechoslovák, než jenom Čech nebo jenom Slovák. Jsem za Československo, tak to bylo. Karol Divín získal řadu významných ocenění a od roku 2015 je také držitelem ceny Jihomoravského kraje za celoživotní přínos v oblasti sportu.